Marketing a komunikace. Podcast o všem, co vás v marketingu zajímá. Trendy, inovace, informace od předních osobností současného marketingu. Marketing a komunikace. Podcast pod záštitou České marketingové společnosti. Vítejte u dalšího dílu naší podcastové série Marketing a komunikace. Dnešní vydání bude tak trochu speciální, a to díky osobě, která sedí naproti mně. Ještě než je ale představím, zkuste si tipnout, o koho jde. Dám vám malou nápovědu. Naproti mně sedí žena, která už 20 let je na pozici marketingové manažerky. Úspěšně rozvíjela nebo rozvíjí značky jako Cinzano, Jihlavanka, Mora, Hisense, Gorenie a další. Tušíte, o koho jde? Dnes je tato výjimečná žena na pozici marketingové ředitelky pro Českou republiku a Slovenskou republiku, regionální marketingová koordinátorka pro region 5 zemí a regionální koordinátorka pro Evropu pro značku Mora. Odpovědnost za značky Hisense, Gorenie, Asko, Mora a kuchyně Gorenie. Regina Netolická, vítejte v našem studiu a přeji vám příjemný den. Dobrý den. Regino, pozici, kterou zastáváte, máte napsanou skoro na 2 řádcích. Dá se to vůbec v jedné osobě stíhat? A jak vypadá váš pracovní den? Tak ty pozice se samozřejmě hezky prolínají, ač každá sebou nese nějakou jinou agendu, jiný cíl, jiný poslání. Víceméně já mám docela ráda rozmanitost, energii, když je energie v rámci své práce, která mě baví. Ráda pracuji se strategiemi, ráda pracuji s positioningem a samozřejmě vytvářím různý akční plány, takže to je něco, co mě naplňuje, a když to má smysl a když to na sebe navazuje, tak je to nejlepší, co může být. A ještě k té otázce teda, jaký je můj den, nebo jak vypadá můj den. Ten každý den asi se nabízí říct, že každý den je úplně jiný. A asi je to přesně to, co mi vyhovuje, proč tu práci dělám, proč ji mám ráda. Pracuji hodně s lidma, pracuji se svým týmem, pracuji vůbec s týmem v rámci společnosti a vlastně tou největší odměnou, která pro mě je, když dosáhneme nějakého společného výsledku, když se daří a když celý tým je spokojený. Je to hodně samozřejmě o práci, o organizaci práce, hodně o tom stanovit si různé priority, schopnost i delegovat, takže je to hodně různorodý a proto mě to asi baví a posouvá mě to dál. Řekněte posluchačům, co ráda děláte ve volném čase a například jaké máte koníčky a to důležité, jak pečujete o svoje duševní zdraví. Dokáže to vůbec pracovně takzvaně vypnout doma? No, snažím se o to. Nicméně já pocházím ze sportovní rodiny a víceméně, když jsem byla mladší, někdy na střední škole, jak jsem hrála i dokonce první ligu házenou. Jsem ráda, že se to propisuje i do dnešní práce, kde Gorenie je sponzorem házený, takže jsem moc ráda, že tady se s tím také zpětně setkávám. Jinak samozřejmě je to sport, je to letní, zimní sport. Díky všemu ambasadorovi Honzovi Kolerovi, který je ambasadorem značky Hisense, tak jsem naťukla i pádel, což je super, začalo mě to bavit, protože jsem člověk, co má rád i tenis a míčový sporty, takže to je asi k tomu sportu. Pak samozřejmě mám ráda i interiér, vytvořila jsem si svůj vlastní dům, který mě bavil vytvářet, i včetně zahrady, a v neposlední řadě je to cestování a tam je asi tam, kde vypnu. Kam ráda cestujete? Jak po evropských metropolích, tak i po různých koutech světa, dá se říct. Ještě mi řekněte, mluvila jste hodně o sportu, myslíte si, že ten sport je v životě velice důležitý? A pro mě určitě. Představte nám vlastně společnost, kde působíte jako marketingová šéfka. Chlubíte se skvělými čísly a pozicí jedničky na trhu. Tak představím později, a tím, že se chlubím, jsem moc ráda, že se chlubím a chlubím se z toho důvodu, že je to neuvěřitelný úsilí všech ve společnosti, kteří dosáhli skvělých výsledků. Musím říct, že ta společnost je plná energie skvělých lidí a je to znát i na těch výsledcích, které jsme dokázali, ke kterým se hned dostanu, protože se tím i ráda pochlubím. Jako společnost jsme už nějakým 5. rokem číslo 1 na trhu v rámci všech značek, a to jak v Čechách, tak na Slovensku. Ten růst je postupný, každým rokem o kousek rosteme, což je pozitivní. Já jsem za to moc ráda. Současně máme nastavenou multibrand strategii, jak už tady bylo řečeno, tak zodpovídáme za 5 značek, z čehož 4 jsou spotřebičový, jedna je značka, která se zabývá nábytkem, a každá ta značka samozřejmě si nese sebou nějaký prvenství nebo nějaký úspěch. Asi z těch takových, co bych ráda vypíchla, tak dneska jsme číslo 1 ve vaření, což jsou vlastně spotřebiče, na který vaříme, trouba, varné desky. Tam vlastně máme téměř 1/4 podíl, je to hlavně díky značce Mora a díky Gorenie. A současně jsme jedničkou i v chlazení, což jsou chladničky, jak volně stojící americký, tak vestavný. Tam vlastně nám pomáhá hodně v kombinovaných chladničkách Gorenie, kde máme velmi silnou historicky pozici. A co bych tady ráda vypíchla, tak jsme číslem 1 za velmi krátkou dobu taky v amerických multidor
chladničkách, to jsou takový ty americké chladničky s hodně dveřma. Takže i tam jsme ulomili nebo ukousli první pozici, takže to jsou takový hezký čísla. Asi bych se jí našlo víc, tak tohle je takový to největší asi. Regino, řekněte nám, našim posluchačům, víceméně vy jste vyrobili celou řádku a vyrábíte celou řadu spotřebičů, výrobků, ale je něco, v čem se naprosto od všech výrobců lišíte a v čem? Tak tady bych asi vypíchla, v loni jsme by představili vůbec největší RGB mini-LED televizi na světě, a to s úhlopříčkou 116 palců. Pro představu vlastně se jedná o úhlopříčku téměř 3 metry. Tahle ta technologie RGB mini-LED nabízí dokonalý vysoký jas, obnovovací frekvenci až 165 Hz a další pokrokové obrazové technologie. A na to jsme opravdu hrdí a věříme, že tuhletu technologii budeme dál a dál rozvíjet. Už dneska se objevuje i v menších úhlopříčkách a věříme, že tady je ta budoucnost. To znamená, Češi si zvykají na větší obraz, chápu to správně? Určitě jo, ta poptávka je stále po větších a větších úhlopříčkách. Posloucháte podcast Marketing a komunikace. Prozraďte nám, jak vnímáte spolupráci vás a České marketingové společnosti? Tak spolupráce s Českou marketingovou společností musím říct, že mě velmi těší a myslím, že i za celou společnost ji vnímáme velmi pozitivně. Je to pro nás takový jako dlouhodobý přínosný partnerství a já ji vlastně vnímám spíše jako platformu na sdílení nějakých know-how, nových trendů, inovací. Je to vlastně pro mě takový klíč na setkávání se s odborníky, nějaký networking. Jsem hrozně ráda, že Česká marketingová společnost pracuje velmi profesionálně a velmi aktivně vlastně v prostředí marketingu a přináší pořád něco nového a ráda poslouchám podcasty, ráda čtu, co je nového, takže pro mě fajn. A nyní k úspěchu ještě, který jste zaznamenali v letošním roce. Jaké, že jste to získali vůbec ocenění za zajímavý projekt? Popište nám ho. Já jsem hrozně ráda, že došlo na tuhle otázku, protože značka More je vlastně naše srdeční záležitost ve společnosti. Je to česká značka, je to zlato v naší společnosti, dá se říct. Je to značka, která v roce 2025, což je v loňském roce, slavila 200 let. Je to značka, která nabízí pouze ikonické sporáky, na který jsme všichni zvyklí, jak jste tady i sám zmínil, ale dneska už je to vlastně nabídka velmi kvalitních trub, varných desek. Dneska představujeme vůbec největší trendy varné desky s matným povrchem, což je chlouba a další spotřebiče. Já bych asi i navázala na to, že stále je to značka, která má závod v Lubočkách u Olomouce. Já jsem byla ráda, že jsem mohla navštívit závod. Vlastně, když tam přijdete, tak vidíte na začátku materiál, na konci ten hotový sporák. Jedna část toho té továrny je robotická, automatizovaná, neuvěřitelný, všechno tam funguje samo bez lidí. Druhá část je zase za příspěvku spousty lidí v rámci montáže, kde zase všechno úplně perfektně zorganizovaný. A když se vlastně bavíte s těma lidma, tak jsou to zaměstnanci, kteří jsou tam několik generací po sobě, pracoval tam jejich děda, praděda, je to neuvěřitelný slyšet příběhy, vidět fotky, takže i tím, jako je daný nějaká naše povinnost v marketingu komunikovat tu značku ne jako výkonnostní, ale jako plnou emocí a jako hrdou českou značku. A čeští zákazníci, jak na to reagují? Upřednostňují vlastně české výrobce, české firmy? Já řekla bych, že čím dál tím víc. Získali jsme někdy v minulém roce vlastně statistiku nebo nějaký analýzu, kde vlastně ta českost a pro české produkty jsou vlastně na vzestupu a pořád mají větší oblibu, což nás opravdu těší. Řekněte nám ještě, jaké projekty vás ve společnosti úplně nejvíce baví? Tak já bych řekla, že takový ty plný emoce, plný aktivit, energie, nicméně vždycky to musí být projekt, který je spojený positioningem nebo charakterem té značky a vlastně spolu to všechno sedí. My vlastně sponzorujeme v rámci UEFA a FIFA tak mistrovství světa, mistrovství Evropy a vlastně je to tam krásně propojený, protože dokážeme si představit asi zápas, ať už se díváme na zápas na mistrovství světa nebo v Evropě bez televize, takže ta televize tam patří tam i chladnička, patří tam to občerstvení z té chladničky. Takže i tohleto propojení je velmi fajn, že nejde jenom o logo, nejde jenom o logo na drezu nebo na stadionu, ale vlastně jde o celkový propojení, ať už produktový nebo aktivační. Takže takový projekty mě baví, který mají smysl, který mají návaznosti, jsou samozřejmě spojeny se sportem, což mě taky těší, protože sport mám osobně ráda. Takže to je jedna část projektů, která mě baví. Další část je samozřejmě se spojená s druhou další mojí oblibou, což je interiérový design, kde vás můžu i pozvat v září na největší veletrh bílé techniky na IFU, kde máme svůj prezentační stánek a současně jsem navštívila také Eurokučínu, což je zase, kde jsme měli krásný stánek a všude vlastně je hezky vidět, jak jsme i součástí toho dění a jsme tady proto, aby jsme nabídli něco do budoucna a jsme parťákem vlastně pro ostatní a posouváme budoucnost. Dá se tedy říci, že dnešní vlastně spotřebič, například lednice nebo sporák, že to má být pro toho zákazníka nejen dobře funkční, ale i designový prvek?
Dá se říct, že by to tak mělo být. U televize je to někdy otázka operačního systému. Dneska je důležité to, co je v té televizi uvnitř. U spotřebičů tam samozřejmě chceme i ten design, chceme, aby to bylo pěkný. Zejména třeba značka Goreně. Dneska ještě zmíním, že máme nový ambasadora, máme Luku Modriče, což je zase opět spojený hezky s tím sportem. A vlastně i Luka sám říká, že vlastně když má úspěch doma, tak má potom úspěch a je spokojený i na hřišti, což je fajn a vlastně i tam je potřeba říct, že to je velmi velké propojení s Goreně, protože my vlastně dodáváme spotřebiče, se kterými ten spotřebitel musí být ten zákazník spokojený, chce doma něco designového, pěkného, co mu usnadní život a pak má čas na to být úspěšný venku. Takže je to něco, co nám funguje a myslím, že ten design je hodně důležitý. Posloucháte podcast Marketing a komunikace. Regino, za vámi je celá řada úspěchů, ale čím vším se můžete za firmu objektivně pochlubit, nebo ráda byste to vyzdvihla a z čeho máte úplně tu největší radost? No, je to těžký. Možná bych to oddělila na nějaký dvě části. Jedna je ta biznisová. V poslední době, co se nám asi nejvíc podařilo, tak etablovat dobře novou značku Asko, což je úplně novinka na trhu. Moc lidí ještě nezná. Myslím si, že se pěkně etablovala. Je to vůbec nejrychleji rostoucí značka v premium segmentu. Rozšířili jsme několikanásobně její distribuci a myslím si, že tohle je velký úspěch i v rámci, jaký na to byl rozpočet. Současně je tam velmi dobře etablovaná značka Hisense, což se podařilo za pár let od roku 2018, takže to je takový velký úspěch celé společnosti a určitě je to zásluha všech. Té oblasti té sociální nebo té společenské, tak tam si myslím, že jsem strašně rád, že pracuji pro společnost, která se neobrací zády k aktivitám typu pomoc SOS vesničkám, nedoklubků nebo pomoc v nouzi, když bylo tornádo nebo když byly záplavy, tak tady všude vlastně jsme a pomáháme, takže to jsou asi největší takový hezký věci, co mě liší. Vždycky jako ráda říkám, že já mám to i na svém profilu, že vlastně každý by neměl být oceněn za to, co dostal, ale za to, co dal. Tolik marketingová ředitelka skupiny Hisense Regina Netolická. Regino, děkuji vám moc krát za váš čas. Držím palce, ať se vám daří jak v osobním, tak i tom profesním životě a někdy opět na viděnou a naslyšenou. Moc děkuju, mějte se hezky, nashledanou. Marketing a komunikace. Podcast o všem, co vás v marketingu zajímá. Trendy, inovace, informace od předních osobností současného marketingu. Marketing a komunikace. Podcast pod záštitou České marketingové společnosti.